No a když mi potom řekli, že budu muset platit za to, že jsem si rozběhl víc studií a že jsem jedno nedokončil, no tak jsem se cítil no prostě strašně. Navíc mě doma otec řval a říkal, že jsem to celý já, že mi nedá ani korunu. No, já jsem si myslel, že za školu se platí jenom ve státech. Já nevím, umím trochu hrát na flétnu a tak si stopnu na čáru a možná něco vyžebrám. Ale já vám ten smažák za míň než za 58 opravdu dát nemůžu. Nezvládáte studium? Jděte tam, kde vás opravdu vyslechnou. Poradíme vám líp.